Zdravíme občany světa. My jsme Anonymous. Vlády i nadále usilují o plné ovládnutí a kontrolu našeho internetu podpisem dohody ACTA. Zatímco většina z vás sedí a nic nedělá, my bojujeme za svobodu informací a svobodu internetu. Toto je volání do zbraně pro každého muže a ženu. Jestliže nepomůžete, bude tato válka ztracena. Vyzýváme každého z vás, aby se zapojil do operace Písečná bouře, která vypukne 5. února. Tento den shodíme webové stránky evropských vlád. Možná se ptáte, jak můžete pomoci. Je to jednoduché. Hledejte webové stránky skupiny Anonymous. Naučte se základy toho, co je potřeba k tomu, abyste pomohli zachovat internet a lidstvo tak, jak jej známe. Je to vlastně docela jednoduché. Připojte se k virtuální privátní síti nebo využijte jinou metodu zabezpečující skrytí IP a spusťte program, o kterém jste byli poučení, jak jej používat. Je to jednoduché, jako používat Facebook nebo Twitter. Sledujte stránky Anonymous, které vám poskytnou informace, které potřebujete znát o VPN a programech, jako jsou Hoik, Loik, Slowrace a mnoho dalších, které jsou ke stažení na internetu. Tyto programy nejsou hackerské nástroje, ale jsou dostatečně silné tak, aby nám pomohli k tomu, co je potřeba. Žádáme vás, abyste se k nám připojili při této operaci kvůli svobodnému internetu a svobodě informací. My lidé máme právo kontrolovat naše vlády. Když se vlády snaží schodit internet, schodíme naše vlády. Nebudeme mlčet, nenecháme se nikým ohrožovat. Nikdo si nebude nárokovat práva na internet a nikdo nám nebude brát právo na naši svobodu. Jsme Anonymous, jsme Legie, neodpouštíme, nezapomínáme. Můžete nás očekávat. Přidejte se k nám.